Já vám přeji hezký den a pokud cítíte v mém hlase úsměv, je to proto, že pozoruji tady ze svého studia, v tom našem plenérovém studiu svého hosta, herečku Anu Fialovou a nádherně splňuje tu představu hladového herce. Protože tam právě asi patrně snídá, nebo možná předčasně obědvá, což se jí zeptám. A také vypadá, jako kdyby na rozhovoru v rozhlase byla poprvé, možná podruhé. Já jsem si to googlila. A pokud to tedy pan Google nezatajil, tak opravdu byla akorát v roce 2019 v tandemu Honzy Rosáka. A jinak je to možná jeden z jejich prvních rozhovorů, v každém případě první blízké setkání, na které se moc těším a doufám, že budete s námi na dvojce. Tak já myslím, milí posluchači, že lepší písničku jsme na úvod vybrat nemohli, protože Sweet and Lovely Girl je určitě můj dnešní host. Na svůj mladý věk se může pochlubit opravdu úctyhodným hereckým playlistem a velmi širokým repertoárem i rozsahem vlastních schopností a nechlubí se. Možná proto, že je z divadelní rodiny, možná proto, že před kamerou stála už v 8 letech, možná proto, že ví, co to obnáší. V skutku velmi půvabná Anna Fialová, náš dnešní host. Ahoj, Aničko. Ahoj, ahoj, Teresko. Tak prosím tě, pojďme rozklíčovat ten úvod. Takže hladový herec, ano? Jo, trošku jsem se nestihla nasnídat, tak jsem, ano, dnes byla hladovým hercem. No, nestihla, ale už to dobrý. Nestihla jsi se nastíhat pro takové pracovní vytížení nebo pro dlouhý spánek? Tak jako půl na půl. Půl na půl, aby byla upřímná. Takže to znamená, že z půlky už si něco dělala? Z půlky už jsem něco dělala, doma jsem to nějak pofackovala, pejsek, tady tyhle ty věci a potřebovala jsem se ještě donajíst. Ano, to si udělala velmi dobře. Jsme rádi, že v rozhlase a ta druhá část mého úvodu, původního úvodu, skutečně jsem správně nenašla žádný jiný rozhlasový, klasický rozhlasový profilový rozhovor. Já jsem nad tím přemýšlela, když si to říkala a vlastně ne, jenom ten tandem, jinak myslím, že opravdu je tohle taková moje malá premiéra. Tak prosím tě, vítej v rozhlase a já doufám, že ti neskazím dojem a přijdeš zase, až třeba nebudeš muset být takhle teda v plenéru a budem třeba sedět proti sobě, nebo samozřejmě s jiným kolegou moderátorským. Ráda. To si prostě neuzurpuji jenom pro sebe, ale jsem teda ráda, že jsem u tvé premiéry. Od těch prvních krůčků v románu Pro ženy po minisérii Guru, pro stvárnění Ivety Bartošové od konzervatoře po Národní. To je vlastně opravdu, jako to jsou veliké nůžky a jak moc se ta realita změnila od těch dětských představ anebo možná těch úplně prvních zkušeností malé Aničky z hereckého prostředí? Tak v něčem se určitě změnila, ale vlastně myslím, že ta podstata toho, že to dělám ráda a že vlastně mě to baví, že to chci dělat, ta díky bohu zůstala, ale tak samozřejmě se teď vlastně díky tomu, že se tak věci sešly dohromady, i když to nebylo, že bych měla tolik vlastně práce jako dohromady, ale teď co se týče toho, když se to vlastně vypouští ven ty hotové věci, tak se to tak sešlo, že vlastně nějaký asi ty představy i o tom světě, když člověk tu práci už udělá a vlastně to jde ven, tak to je možná trošku něco jiného, než jsem si jako, nebo takhle, to je možná něco, co jsem si jako o dítě vlastně ani nepředstavovala. Ale ta určitá nějaká vlastně pozornost, která vlastně samozřejmě hercům na jednu stranu dobře dělá, protože prostě se vlastně furt předvádíme, že jo, někde. Ale na druhou stranu je to pak ještě takový druh pozornosti, který teď já se učím vlastně poprvé nějak zpracovávat a to je možná něco, co říkám, no, co jsem si jako malá vlastně úplně nepředstavovala takhle. Tak tam jsi asi představovala spíš ten obsah, to, co budeš dělat a ne to, jak to bude vnímáno třeba zvenku. Ano. Přesto mě do jisté míry překvapuje, že se s tím ještě seznamuješ, protože mi přijdeš ta popularita vlastně dlouhou dobu, vlastně jak právem zaznamenána vlastně velmi brzy, určitě už po Vinařích jsi z toho musela všimnout, že si tě všimli. Tak je to jako silnější, větší teď? Já jsem to předtím teda nevnímala, protože to, nebo nebylo to možná tím, že to vlastně vždycky, že to třeba byla vždycky nějaká jedna věc, která se tak jako stala, tak to nebylo asi logicky to nebylo v takovém množství, jako to je teď a je to vlastně, je to trošku jiný. Tenkrát jsem to nějak nevnímala a vlastně ani, no. Rozumím. Já jsem ti říkal, že občas to tak jako zamotám. Ale bylo to. Teď si přemýšlej, je to v pořádku. Je to, no, myslím si, že to tenkrát vlastně
nic to nedělalo se mnou, protože ale to vlastně nic jako moc neznamenalo, nebo prostě neměla jsem pocit, že bych byla takhle nějak jako... No tak pak takový ten podle mě úplně velký boom musel být ohledně pořadu Tvoje tvář má známý hlas. To si myslím, že pokud něco musel být velký přísun jako řekněme poznání toho člověka, ačkoliv si třeba zpívala Siu, třeba nebyla vidět, ale myslím, že tě opravdu lidi zaznamenali i teda jako vynikající zpěvačku. To bylo, to samozřejmě bylo jako vlastně pro mě taky takovej, to byla pro mě taková jedna z prvních velkých, vlastně jako jeden z prvních velkých momentů, kdy ten boom nějaký přišel, ale to možná paradoxně i to, jak jsem se furt za někoho převlíkala. A i mi lidi říkají, že vypadám furt jak, nebo tak jako jinak, že vlastně mě často nepoznají ani třeba mý blížší přátelé někde na první dobrou, tak možná i díky tomuhle jsem se vyvarovala nějaký tý pozornosti, že mě prostě lidi jako, myslím si, moc jako nepoznávali možná, no. Nevěděli, za koho jsem zna převlečena. Je pravda, že teď to přijde. My se i k Ivetě bych se chtěla dostat Bartušové i k guru, ale teď tě začnu vlastně poznávat i rozhlasový posluchači, Aničko. Ano, ano, mluví s námi Anna Fialová. Já když jsem byla ve tvém věku, Aničko, tak se mě nikdo, fakt nikdo nesměl zeptat z novinářů, moderátorů na moje rodiče. Protože opravdu jsem jednu paní redaktorku slušně leč vyhodila, že ať se za mnou staví, až bude mít otázky jenom pro mě. Takže moje otázka zní, smím se tě zeptat na dětečka, nebo se mám balit ze studia a odejít? Ne, prosím tě, nikam se nebal, ne, určitě můžeš a... To je, no, můžeš. No, víš totiž proč? Protože spousta našich posluchačů jsou samozřejmě i ve tvé věkové kategorii hodně, z čehož máme radost. V mé také, z čehož máme taky radost. Ale spousta jich je i těch, kteří dlouhodobě poslouchají Dvojku třeba ještě z doby, kdy byla Prahou. A vlastně tato úcta k našim posluchačům celé věkové té linky mě vlastně vede k tomu, že mě vlastně zajímá, jakákoliv tvoje teď právě vzpomínka na tvýho dědu, jakákoliv. Nemusí být právě vůbec jako populární, nebo nemusí být z jeviště a z filmu. Jakákoliv třeba první, nejranější nebo poslední, to je jedno. A Karel Fiala, měli bychom říct pro tu mladší generace, která nevidí, na co se ptám. Já jsem teď, pár dnů zpátky jsem narazila na takovou fotku, kde mě drží jako malou, úplně jako opravdu jako miminko. Tak to je tak, jako co mě teď, že jsem na to teď narazila nedávno. To by si pamatoval asi spíš on než ty, viď, jestli jsi byla úplně miminko. To by bylo asi víc jako jeho vzpomínka než moje, ale... No, zaregistroval tě ještě jakoby teda ve tvém počátku vlastně té tvé kariéry ještě třeba řekněme aktivně, jenom, že se chodil dívat, že jste o tom mohli mluvit, že jste se mohli vlastně v té profesním tématu setkat s dědou? Určitě ano, ale vlastně je fakt, že my jsme o tom nikdy, takhle děda byl, což je samozřejmě dojemný, nebo tak to v rodinách bývá, byl pyšnej a byl vlastně jako, byl rád, že nějak jako se vlastně, že nějak pokračuju v těch rodinných vlastně tradicích asi. A vždycky vlastně řekl, že se strašně těší, až mě uvidí někde na velkým divadle, vždycky říkal na velkým jevišti něco to, a toho už se teda bohužel nedožil, nebo už to nebylo prostě možný, když se to dělo a ještě byl naživu, tak ale jinak jsme se vlastně o té práci nikdy nějak extrémně vlastně nebavili, protože no nějak to tak máme, že já to chápu, byli že to důležit, doma byli, nebyla, nebo byly prostě jiný věci, o kterých si stálo povídat, než vlastně o té práci. A co teda bylo poslední, co třeba teda, v čem tě děda viděl, zaregistroval, když se mu nesplnilo přání toho národního, kam se tady tak brzy dostala, což je krásný. To ale asi si nevzpomenu. To bylo něco jako už určitě v televizi. Že už vlastně on pak už nebyl, no, to bylo něco, co musel vidět z domova, z pohodlí domova, z pohodlí křesla. Tak já ti děkuji za vzpomínku pro naše posluchače na tvého dědečka limonádového Joeha. Joa, ano, správně. Když už jsme teda ale nakousli to Národní divadlo, tak možná i pro něj, jestli se nám z hůry zaposlouchal, co byla vlastně teda tvoje první kroky na Národním, co byla ta úplně první věc, kdy si do té posvátné za té kapličky všemi tak vnímané dělala. Já jsem tam
úplně, myslím, poprvé kdysi, ještě když jsem byla na škole, tak jsme tam hostovali ze života hmyzu a vlastně tam jsme hráli jepice. Takže my jsme se na začátku představení prošli zleva doprava a na konci jsme se zabili. To vlastně... To mě teď připomněl Karel Šíp, u kterého jsem byla, že vlastně, co byla moje první role, já jsem vlastně říkala, myslím, Kravou svatbu a on ne, ze života hmyzu. A došlo mi, to bylo opravdu strašně komický, protože jsme se pak hned vlastně na konci všichni zadusili pytlíkama igelitovejma a pamatuju si, jak jsme se strašně předháněli, vlastně snažili jsme se vydržet co nejdýl, bychom si užili tu chvilku, opravdu tu chvilku té slávy v té zlaté kapličce. A pak nám vlastně režisér říkal, ať to opravdu zkrátíme, že už je to trošku nesnesitelný, ať prostě chcípne. A to bylo poprvé a pak dlouho nic a pak jsem vlastně hostovala u Skútrů v Krvavý svatbě ve Stavovském divadle. Tak děkujeme Karlovi, že nám připomněl jistý obraz. Já si totiž myslím, že život herečky Anny Fialové je pičí určitě nebude. Povídáme si s herečkou Annou Fialovou v tuto chvíli o Národním divadle. Dozvěděli jsme se, že pejska má a je krásná. Takže téma kráska a zvíře je prostě zcela na výhledni, abych tak řekla. Ty máš za sebou čerstvou premiéru, viď, Aničko? Ano. A čekáš na to nějakou konkrétní otázku, viď? Tak to ani třeba, jak se cítíš, ale tak jako, dobře, proč se máme přijít podívat na krásku a zvíře do Národního divadla, kdybychom tě chtěli vidět? Tak ano, premiéru máme za sebou, úspěšně jednou odloženou a já si myslím, že to je... Já si myslím prostě, že to je dobrý. že to je zajímavě zpracovaný a že vlastně v té... Já když jsem zjistila, že tuhle inscenaci budu zkoušet, tak já jsem měla vlastně největší vzpomínku na krásku a zvíře jako takovou na Disney verzi. Od Walta Disneyho. A tady vlastně od Františka Hrubína je to malinko jinak a tady je vlastně strašně zajímavá, nebo prostě ta hlavní věc tady toho příběhu je, že ta kráska to zvíře do vlastně po celý ten příběh víceméně nevidí a zamiluje se do jeho hlasu a do jeho vlastně vlídnosti a to, jak s ní vlastně ať už jako svězeňkyní začíná vlastně zacházet a jak s ní jedná a vlastně na konci, až když ho spatří vlastně, tak samozřejmě je to šok, ale ona ho přesto vlastně miluje a myslím si, že to je v dnešní době docela dobrý téma té krásy a toho, že ta krása opravdu jde jako zevnitř a z hloubky toho člověka a z toho, co vyzařuje a jak přesně s vámi jedná, jak se k vám chová a že to je krásně, že i to, co cítíme, je vždycky důležitější, než to, co vidíme. Než to, co vidíme. Mm-hmm. Vlastně ano, to je to, co řekla moc hezky, vlastně tak. A zvíře hraje David Prachař, který je úplně výborný, takže myslím si, že mě to moc baví to hrát a samozřejmě a je to, snažili jsme se to udělat i docela takový trošku strašidelnější, protože taky si myslím, že v dnešní době se děti už bojí trošku jiných, že ta hranice té strašidelnosti už je trošku posunutá. Ten práh je prostě už úplně jinde a já musím říct, že já kolikrát, jak Davida vlastně nevidím a jenom ho slyším, tak se někdy sama docela bojím, takže myslím si, že to stojí za to vidět. Z toho jsem mi pochopila, že teda určitě je to koncipované tak, aby mohly přijít vlastně rodinné představení, říkám, to dobře. Ano, myslím, že máme uvedeno, že se to doporučuje od 10 let výš, protože tam opravdu nějaké věci můžou být doslova traumatizující asi, ale vzpomínám si, že i na generálce byl v prvních řadě opravdu strašně malinká holčička, která tam dokonce vydržela tam a
Nepřipadala mi. To. No, připadala mi úplně v pohodě. Tak není asi záleží psychologa. Doufám, že ne. Asi záleží na prostě rodičích a jak to doma mají nastavený, ale myslím si, že to pro ty děti jako je. A stalo se ti to někdy, Aničku, myslím v tom obrazu, že si buď to jako přehlédla pro zjev něčí jako vnitřek, anebo naopak právě si řekla, to nevadí, že lidem myslím jenom ve vztazích, to může být jakákoliv vazba, nebo naopak si řekla, to nevadí, ale to jednání stojí za to, byť třeba to no, tak nevypadá. Mně se to děje dnes a denně a furt se na tom učím a vlastně se za to dost teď a mám pocit, nebo myslím si, že se to opravdu jako denně učím a uvědomuju si to a stává se mi furt, možná to není tak spojený s tím vzhledem jako takovým, ale vlastně ty naše předsudky a furt opravdu se s tím potkávám teď tak často, když říkám Andulo, prostě vyprdě se na tohle, že a mám hroznou radost, že se prostě potkám s lidma, o kterých jsem si něco myslela, měla jsem na ně nějaký názor vlastně postavený na úplným jako ničem a když jsem je poznala blíž nebo jsem tomu dala nějakou jako šanci, tak jsem zjistila, že prostě jsem se jako na 99% vždycky prostě jenom zmýlila a že to prostě byla moje nějaká jako tvrdohlavost nebo nějaký můj přesně předsudek a že ty lidi jsou strašně super, nebo tyko jako, a vlastně, a jsem, nebo těší mě to zjištění, že se často mailím, nebo že, a trošku mě mrzí, že si tak často tohleto, myslím, většina z nás jako děláme, takovýhle uzávěrky na někoho, kdo, nebo na něco, o čem vlastně třeba moc nevíme, nebo toho člověka moc neznáme. No. Náš dnešní host herečka Anna Fialová je také skvělá zpěvačka. Mohli jsme to vidět v pořadu Tvé tvář má známý hlas. No tak hezky se spousmála, je to tak, Aničku. Už jsi splnila sen o svém vlastním CDčku? Jak je to daleko? to je asi nějaký jako můj, teď, nebo no, to je můj boj o takhle... Já vlastně pořádně nevím, jako co od toho asi jako co od toho očekávám, co chci. Mám pocit, že vím nějaký základy a pak se to samozřejmě přerušuje i prací, tou, kterou dělám, která mě jako živí a ten vlastně, já z toho mám takovej respekt z té hudby, že si myslím, že se i pak občas třeba leknu nebo zaseknu, protože si nejsem jistá v tom, jestli to mám opravdu jako udělat a jestli to, co třeba už mám nějak nahozený, je to ono a tak se v tom tak prostě babrám a je mi to dost podobný. Tady tahle ta vlastnost nějakého jako oddalování a váhání. A hlavně oddalování a samozřejmě je v tom určitě i nějaká moje lenost taky občas. Nemám tolik práce, že bych na to opravdu neměla jako nikdy ani vteřinu, ale pak si prostě ráda odpočinu a nemyslím vůbec na nic. Takže je to takový Na půl cesty někde. Takový někde na půl cesty. Dobře, tak chápu, že to není jenom v tom snu. Dobře, to je informace, která je možná už i 4 roky stará, pokud si dobře vybavuji. Právě, jsem, že už, ano už třeba, to dlouho. Třeba i díl. Tak to znamená, že to je opravdu jen v té mysli, anebo jako by tušíš žánr, máš třeba 2-3 písničky stranou a chtělo by to pak nějak uchopit. Jako, víš třeba, kudy by to šlo? Jako aspoň žánrově? No to tak jako vím, ale to je, no, ne, to je furt vlastně ta stejná odpověď toho mýho, že já vlastně najednou se pro něco jako nadchnu, říkám si, jo, to je ono, a druhý si říkám, a teď jako si nejsem teda úplně jistá, jestli jako ono tohleto, jestli by to nemělo být spíš, a ještě já v té hudbě jako posluchač jsem, jako já opravdu mám tu hudbu, že nejsem posluchač jednoho nebo dvou žánrů. A to je vlastně i pak pro mě ten, že vlastně jsem původně jsem si říkala, já udělám nějakou desku, nebo je všechno něco úplně jiného. A no tak je asi blbost. Takže jak jsem v tom taková rozprskla jako osobně i jako posluchač, tak jsem v tom teď dost rozprskla jako nějaký vlastně teda... jako umělecky. Ale ty věci přijdou, mě to vybavila se mi věta právě z Karla Čapka a právě věta Jepice, já se zrodím. Tak ano. Možná, že tvé CDčko teprve říká, já se zrodím, a až se to stane. To si moje CDčko říká už dost dlouho, já se zrodím. Já věřím, že se to jednoho dne stane
a doufám, že se pak neudusím za půl hodiny Ignitovým pytlíkem. Takže... Dobře, tak tohle téma já si nechám, až to CDčko bude, pak si tě pozvu a připomenu ti, jako úryvek ti pustím tenhle ten rozhovor o tom CDčku. Najdeme si datum a, ano. A budeme se moc smát, že to třeba bude za 10 let. No, to uvidíme, tohle necháme zrodit a každopádně ta hudba se nám vlastně krásně otvírá téma na něco, co ti možná přerušovalo také tuto realizaci a to je ta Iveta Bartošová. No, tak to je žena, která svá CDčka měla. Známá česká zpěvačka, někdo, koho si fakt snad tady každý pamatuje. Tak na mě to zapůsobilo, že to musel být dost zásadní úkol, nebo se pletu, vnímala jsi to jinak? Ne vůbec, naopak já, když jsem tuto nabídku dostala, tak jsem se úplně upřímně nejdřív prostě dost jako zhrozila a lekla. Jednak té zodpovědnosti vůči celkově, vůči Ivetě, vůči tomu tématu, tomu životu a no a vlastně když jsem se pak potkala s režisérem, s Michalem Samirem, tak on vlastně po 5 minutách, aniž by se snažil mě jako přesvědčit nebo přemluvit nebo cokoliv, tak jsem byla naprosto jako přesvědčená, že se jedná o něco strašně výjimečného a strašně poctivého a strašně jako nebulvárního a vlastně opravdu ta jeho příprava na ten projekt a ta jako jeho chuť do té práce a vlastně takhle upřímně pro mě to, ono, jaký blbý to takhle říct, ale je to tak, tak to řeknu, pro mě to byla vlastně opravdu jako nejlepší práce, jakou jsem kdy dělala, co se týče jako úplně všeho a je to, a samozřejmě mám z toho vlastně jako obrovský strach, až to vyjde ven z té, jestli jsme to všechno opravdu zvládli. On měl souhlas vlastně od rodiny Ivety, od rodiny, to vlastně ty první 3 díly, co se natočily, jsou z období s Petrem Sepéšim a je to jako, on se na to připravoval, myslím, Michal 5 let zhruba a opravdu vlastně to byla pro mě jako čest a samozřejmě i pro mě jako člověka mý generace, tak tady ty začátky té Ivety jsem neměla tak vlastně v merku a to všechno, v čem my jsme se jako brodili a co jsme si tak prostě jako zjišťovali a hledali, tak je tak strašně jako zajímavý a niternější a citlivější, než si podle mě všichni jako myslíme. A takže si myslím, že to bude strašně jako zajímavý projekt. A doufám, že to prostě bude mít jako úspěch, protože to pro mě bylo naprosto jako zlomová a srdcová záležitost. Myslím se, to věřím a těším se na tom. O tom, že zpěvačku Ivetu Bartošovou stvárnila v minisérii Anna Fialová, zpěvačka a herečka, náš dnešní host, o tom jsme mluvili. Necháme se překvapit. Možná jenom doplňující otázka, Aničko, kdy to má být venku, víš? Tušíš, jak je já to tuším, za rohem? Že je to na květen dáno. Tak to se těšíme. Takže v podstatě dokoukáme guru a ne, tak nějak. Ne, to snad ne. Nebo jaká pauza ode mě. Ne, vím, myslím, jak, ne, to tak jsem to vůbec nemyslela. Ne, já, ale myslím, jako, že jedno téma a vystřídat druhé, to vůbec, to je myslím natolik jiná věc, že to vůbec nevadí. Tam jsem viděla teda trailer a to je další věc, která tuším jeden díl byl odvysílaný a to mě tedy velmi chytlo za srdce. Já jsem neviděla celý díl, viděla ten trailer a fakt si to jako hodlám pustit v mé volné skulince. To je podle skutečných událostí v podstatě tedy jako zvláštního druhu násilí na ženách schovaného za lásku. Abych to řekla stručně, nebo za pseudolásku a tak dále. Říkám to opravdu velmi zestručněně, prostě myslím, že si umí každý jako představit, možná pod názvem Děsivým guru, co tam může být. To mohlo být docela napínavé natáčení pro mladou ženu, jako si ty, protože jsou to skutečné události, nebo se pletu? Je to založeno na, je to vlastně jako inspirováno ano. Skutečným událostmi. Bylo tam jako určitě několik momentů, který vlastně byly nepříjemný natolik, že jsem, myslím, nemusela ani nic moc jako herecky vytvářet nebo dělat, protože tam vlastně nějaké ty věci vlastně byly opravdu jako tak nepříjemný a tak vlastně jako šílený, že se to takhle opravdu jako děje, když například vlastně jde třeba holka prostě po znásilnění na vyšetření jako skrze policii, tak to jsou ty věci, jsou tak vlastně jako
No je to síla. No co například se tam teda děje? Je to něco, co patrně asi běžně nevíme, pokud po tom případu nejdeme, pokud ne, tak se je to, tím... Je to vlastně jako kontrola, je to vlastně kontrola jako co se týče gynekologie tady těchhle z těch věcí, ale vlastně spíš, co jsme se tam tak jako bavili, že tam opravdu jako k těm, což říkám, to není nějaká jako... To jsou prostě nějaký, jako co jsme si tam povídali prostě s lidma, se sestrou, která u těchto případů reálně vlastně funguje, tak, že tam se vlastně s tím holkama nikdo moc jako nepáře a vlastně potom, co třeba ženu znásilní muž, tak vlastně musí projít takovýmhle jako intimníma nepříjemnými věcmi, kterou třeba většinou dělá doktor chlap zase a vlastně tam nějaká jako asi, jak se tomu říká, nějaký jako, nebo soucit, nějaká aspoň jako jenom... Že to je jako technická záležitost, technická, protože prostě jenom věc. Chápu. No a vlastně, říkám, já jsem tam jenom jako, když jsme prostě v té nemocnici to natáčeli, tak to bylo strašně jako nepříjemný a to se mi nic nestalo. Takže to, no... Věřím, že to budou až traumatizující zážitky. Na mě to z té ukázky jako působilo vlastně asi správně děsivě, že tohle se děje. Tak to je, doufám, věc, která nikdy ti jako blízko nebyla. Něco podobného, ne? Že člověk uvěří, já nevím, v nějakou terapii, která nakonec je traumatem. Ne, tak tohle vlastně, ano, bylo... Já jsem se o tom, to je vlastně taky přesně ty, jak jsem mluvila o těch předsudcích a tady těch věcech, že taky, když jsem se o tom s někým bavila, když se to, myslím, natáčelo, tak mi někdo řekl, jako, no tak to jsou plý krály, ty ženský, že tam jako lezou na tohle a tohle. A se říká, to je, ale to prostě to vůbec člověk neví, v jaký ty lidi jsou situaci. A musím říct, že, a to si myslím, že se stalo skoro každému z nás, že když je opravdu jako člověk na dně, se kvůli jakýmkoliv prostě okolnostem, tak prostě a opravdu jako nevidí tu naději jako v ničem a nikde, tak se prostě vlastně si myslím dokáže úplně na cokoliv upnout, co má pocit, že mu jako pomůže. A to je vlastně tady tenhle případ tý mý postavy, že ta holka prostě ten svůj život vlastně absolutně nezvládá a všechno se jí hroutí a má tam nějaký jako bolístky vlastně z minulého vztahu. A to si myslím, že člověka opravdu může velmi jako položit nějaký prostě nešťastný lásky. Nebo tak to vím, to myslím, že všichni jsme si taky už nějak tak vlastně mě jako by pro mě naprosto pochopitelný, že ten člověk vlastně tu útěchu hledá už opravdu jako vlastně v čemkoliv. Je lapitelný, nebo... je křehký. No, protože ta bolest je někdy tak silná, že člověk udělá opravdu jako skoro nepřemýšlí pak nad těma věcma úplně, myslím, jako racionálně a prostě jenom chce, aby to přestalo bolet. No. Tak už malou chvilku máme na povídání a rozloučení s herečkou Anou Fialovou, která samozřejmě, že jí potkali také princezny Ninovi, teď na Štědrý večer, jak si nevzít princeznu, také pohádka Kouzla králů. A pokud já vím, tak jako malá si hrála na Popelku. Tomu docela rozumím. A tak moje poslední otázka, moje milá Aničko, je, kdybych ji teď dala tři oříšky, kdyby si někde našla, crnkli ti do nosu, co by si v každém z nich chtěla najít? Tak za to moje dětské já, za ty nekonečné hry na Popelku, asi v jednom bych chtěla ty pěkný šaty. Pak úplně jako vlastně vzhledem k tomu, co se všechno děje, bych v jednom chtěla mít tak nějak už jako asi takový jako zdravý pro všechny. Nějaký jako klid už. A v tom posledně bych si přála pěkně vychlazený plzeňský pivo. za současné mé já. Tak to je krásný, děkuju, to je nejlepší ideální rozloučení. A protože hele, v pohádkách je možný všechno, tak já ti posílám takový imaginární čtvrtý oříšek, ve kterém je to CDčko, na které se pak sejdeme v rozhlase. Rozhodně, tak samozřejmě, tak ano, tak to by bylo v tom čtvrtém oříšku. Tak to ti posílám já. Moc děkuju, že jsi byla naším hostem a doufám, že teda přijdeš zase někdy. Moc ráda. Naším hostem byla herečka, zpěvačka Anna Fialová. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.